Karle, zeptám se prosím na regionální fotbalovou akademii v Hradci. Co od ní může fotbal tady v tom regionu očekávat? Tak já jsem rád, že vůbec jsme na kraji spuštění a že doufám pevně, že už nic nezastaví to, že 1. září v podstatě děti nastoupí do školy a v ten moment se rozběhne regionálka tady v kraji. Očekávat oni můžete to, že prostě fotbal tady dostane šanci takový ty kluci, který prostě nejsou třeba tady v dominantním klubu z okolí, dostanou šanci od pondělku do pátku v podstatě být v profesionálním systému a ten jejich vývoj sportovní bude urychlený a mají větší šanci se stát profesionálními fotbalisty. Byl jste na několika inspekčních cestách už tady v Hradci, taky jak jste byl spokojený s takovou připraveností infrastruktury tady? Tak tady je to super, musím říct, neříkám, protože tady stojím, ale protože to tak opravdu je. Tady ty podmínky jsou prostě parádní a vlastně i díky tomu, že už se o tom bavíme víc než rok, tak v podstatě už jsou připravený rok a během toho roku jsme debatovali, jak tady s Ríšou Juklem, tak s ostatníma s krajem, s městem, o zdokonalení, o v podstatě vyladění, takže dneska můžu říct, že jsme ve 100% připraveni to spustit. Hradec je tradiční klub, který se pyšní prací s mládeží. Jak vy ho vnímáte v tomhle ohledu? Je to tak, je to v podstatě stejný, jako kde jsem vyrostl já v Budějcích. Ty kluby a ty kraje jsou si hodně podobný. Je tady dominantní klub, který dlouhodobě vlastně sportovně určuje nějakou kvalitu a nějakou laťku. Teď vlastně i v této době, kdy proběhl tiskem, že by měl být nový stadion konečně, což vám přeju a na což se nesmírně těším, tak to bude další skok a ve chvíli, kdy se vrátí do ligy na novém stadionu, tak opravdu ta kvalita a vůbec to vnímání hradeckého fotbalu strašně stoupne. S regionálními fotbalovými akademiemi máte zkušenosti už běží 5 let, myslím ten projekt. Jak zatím jste spokojení s tím, co to vlastně pro komplet mládežnický fotbal znamená, co přinášejí? Já si myslím, že ten systém naplňuje to, co jsme od něj chtěli. Dneska kluci už dorůstají do ligových mužstev, objevují se v naprosté drtivé části v reprezentačních mládežnických týmech, takže ta kvalita je vidět, že to je dobrá cesta a paradoxně tam není důraz, nebo my neklademe důraz jenom na sport, samozřejmě je to to gro, ale druhou vlastně kolejí je škola, kterou naprosto nekompromisně vyžadujeme a prostě ten kluk, nebo dneska už i holky, který nedojdou k profesionální smlouvě, tak klademe důraz, aby prostě v normálním životě měli uplatnění, aby byli plnohodnotnými, ne takovými těmi slepými sportovci, ale aby to mělo smysl i z druhé strany. Zeptal bych se vás osobně jenom na jednu věc. Vy teď máte vlastně takové docela hektické období, že nejen máte na starosti regionální akademie, ale teď i vlastně kandidatura na šéfa svazu. Tak co, jestli můžete popsat, jak teďka vlastně žijete? Tak je pravda, že teď žiju dost bláznivě. Samozřejmě na číslo jedna je moje práce, což jsou akademie, proto jsem tady dneska. Ta práce se nemůže zastavit, protože to by bylo špatně. No a když mám čas a síly mi to ještě umožňují, tak dělám kandidaturu. V téhle době covidové je to velice těžké, protože se s těma lidma nejde úplně potkávat. Takže spousta onlineů, spousta telefonátů, prostě honím to, jak se dá. Jedu, dalo by se říct, po dvou kolejích. Je to fyzicky a psychicky náročné, ale jsem na to připravený a doufám, že dojdu k naplnění a že uspěju. A jenom poslední věc, vy jste zmínil tady ten stadion, jestli můžete trošku zavzpomínat, co jste na něm zažil, jak na vás působí dneska a jak jste zmínil, že proběhlo tiskem, že by se měl stavět nový, že už to je blízko, tak co to může přinést? Tak hlavně to tomuhle regionu přeju a když jsem viděl nějaký první makety, nevím, jestli jsou úplně oficiální, ale vypadá to skvěle. Je to přesně to, co ten kraj potřebuje. Důstojný stadion i na kulturní vyžití, koncerty a tak. No a co tady to ve mně evokuje, ten stadion je furt stejný. Přibylo tady možná pár plastových židlí.
sedaček, protože jestli se nepletu, tak možná dřív to byly lavice a v podstatě bylo na stání, takže já jsem tady odehrál spoustu zápasů od Budějce, Viktorka, Žižkov, Slávě, Sparta, prostě tady jsem hrál moc krát a vypadá to tady bohužel furt stejně.